Práce na rekonstrukci mostu u Měšťáků výrazně postoupily a už brzy bude možné přes most opět projet. Oprava byla už nutná. Za prvé to byla havárie, takže jsme museli de facto ho opravovat a snažili jsme se, aby to bylo co nejrychleji ze dvou důvodů. Za prvé, aby jsme neblokovali právě budoucí výstavbu parkovacího domu a hlavně proto, aby doprava v Mladé Boleslavi, která tím byla velmi silně zasažena, tak aby se co nejrychleji obnovila. Musím poděkovat de facto zhotoviteli a vůbec všem zaměstnancům magistrátu, kteří se o to starají, že opravdu tak, jak jsme to bylo naplánováno, přestože to bylo havárie, že to stihneme do dvou měsíců, to znamená přes prázdniny, mít dokončeno aspoň z té velké části a umožnit ten průjezd směrem Havlíčkova podélně a s Havlíčkovým směrem pod nemocnici, i tak to bude dodrženo a teďko de facto ke konci srpna, a to znamená, poslední den v srpnu bude tento provoz obnoven. Provoz bude řízen semafory. Uzavřen zůstane asi ještě 2 až 3 týdny jen vjezd z přemostění do spodní části Lavlinovy ulice ve směru k Ptácké ulici. Nadále ale bude možné ze sídliště dojet na Ptáckou Václavkovou ulicí a dolní částí Lavlinovy ulice. Příští rok je v plánu rozšíření třídy Václava Klementa a ještě na letošní rok se chystá výstavba parkovacího domu u nemocnice. Roman Klesa, 1. Boleslavská.